Ještě, Mláďo! Dobrý, hezký. Nič? Rok. Ty růže ještě, jo. Tak teď se chtěl šipnit dolejc a je to šipenička. Je to ty pěkně teda hadíčky. To je šance. Nevadí, dobrý, ale hlavně, že se aspoň tvoříme. Nahraj mi to. Pěkně! Nenech se! Čí je to matonka? To si vyflušit. Jdi vdole. Baš to je svěřit. Vidím.